Den země se v obcích na Lučínsku pojímá různě. V Sudicích na místní základní škole se tak děti sešly na různých dílnách, kde hlavním tématem byla ochrana životního prostředí. Nápad vzešel od místní učitelky paní Kobzové. Jsme vždycky prozatím Den země slavili tradičně, tady se vždycky uklízelo, dělal se velký úklid, tak jsme se rozhodli, že to uděláme letos trochu jinak, že to trochu změníme a připravili jsme vlastně projektový den na téma Den země. Nějaké zkušenosti už jsem měla ze školy, kde jsem učila předtím a vím, že tam se to dětem velice líbilo, že to bylo velice úspěšné a když tu akci jednou jsme zorganizovali, tak se další roky potom opakovala a už zase vylepšovala, nějak obměňovala a mělo to velký úspěch i mezi dětmi, i mezi rodiči. Pro děti taky byly připraveny různé dovednosti, jako například zpracování odpadu či studie vzorků půdy. Ale využili zde i špunty z pedláhví a stavěli z nich různé motivy přírody. Ty činnosti se liší. Jedna z těch činností je samozřejmě také zpracovat nějakým způsobem odpad. To znamená, že třídí odpad a vyrábějí z nich takzvané smeťáky. Jiná třída zase se zabývá studiem vzorku půdy, dělají různé rozbory, mají to vlastně jako součást vlastně předmětu chemie. Jedna z tříd se jí přinesla své domácí mazlíčky, takže ti se zase zabývají zvířaty a tady toto řeší a zpracovávají. Součástí celého dne byla i tisková konference, kde děti mohly položit otázky paní místostarostce z Třebomy a starostům ze Sudic a z Rohova. Oni měli pro nás přichystané záludné otázky a hlavně se těšili na to, jak z toho my vybruslíme a jak se jim budeme snažit co nejlépe odpovědět. Ptali se, jakým způsobem jako může obec pomoct jako ochraně přírody. Taky měli ty záludné otázky, jak nás dostat. Na co? Hlavně na ochranu přírody. Na ovzduší v Sudicích, na ovzduší v Opavsku, na to třeba, kde hnízdí čápy. Otázky dětí byly směřovány na Den země a ochranu životního prostředí. Je to vždycky jenom plus, že i ta nejmladší generace se zapojuje do takové činnosti a já bych chtěl v každém případě poděkovat i tady k vedení školy a kantorskému sboru, který se stará o zajištění organizaci. A věřím, že i nadále budou děti zapojené do takové činnosti. Ti nejmenší pak strávili den v přírodě, kde si mohli opéct spárky. Dětem tak tento den určitě přinesl zajímavé poznatky a budou si tak naší země vážit po celý rok. Ze Sudic Markéta Aníková.